Dobré odpoledne. Já vás zde všechny vítám na semináři k poslaneckému návrhu zákona o důstojné smrti. Vítám zde své panelisty a jsem moc rád, že přijali pozvání. Ty diskuze o možnosti uzákonění v České republice se vedou již řadu let. Já sám aktivně v tom působím od roku 2007 a dneska jsme vlastně skoro nejdál, protože návrh zákona leží od loňského května v poslanecké sněmovně a čeká na projednání. Vede se řada diskuzí na odborných fórech. Tady s jedním z panelistů jsme se potkali nedávno v Ostravě na lékařském semináři, kde jsme na to téma hovořili a zajímalo to lékaře. Takže o té problematice se diskutuje dlouho. Já bych rád, abychom na tomto semináři hovořili již více k tomu návrhu zákona, než jenom o principech. To znamená, co je praktickým problémem. Bezesporu se v těch diskuzích nevyhneme úvahách o kvalitě a dostupnosti paliativní péče. Já bych rád, budu rád, že budeme hovořit třeba i o tématu dystázie, které také právě v Ostravě bylo otevřeno. Myslím si, že nebo pro mě vysvětlováno, že to je mnohem vlastně významnější téma než eutanázie svým tím rozsahem, to znamená to převléčování, ta snaha přetlačit tu smrt zbytečně přehnanou péčí lékařskou. To znamená, to téma je širší, ten náš návrh zákona ne všechno unese, ale je postaven na řešení tedy toho, čemu říkáme asistovaná sebevražda. Můžeme se bavit o asistovaném sebeusmrcení, jako utlumit ty emoce s tím spojené a samozřejmě v krajním případě o eutanázii. Formát tedy bude řádově ta hodina a půl, kde bychom nechali naše panelisty říct jejich pohled, jejich názor na tu problematiku, jak v českém zdravotnictví vlastně by tato věc mohla být upravena a řešena z jejich pohledu nebo z pohledu etického, z pohledu právního. A následně budu velice rád, když se zapojíte do diskuze a mám zde i novináře, takže samozřejmě tady můžou být novinářské dotazy. A to bude zhruba ten závěr za tu hodinku a půl. Máme tady i materiály, které ukazují nějaké názory veřejnosti právě od roku 2007, kde teda k malému vývoji a posilování podpory veřejnosti přibývá. Dneska jsme na nějakých 66% podpory veřejnosti pro existenci tohoto zákona a jenom 10% proti, 14% je někde spíše proti, má určitý výhrad. Já si myslím, že to není základní argument, to je nějaký samozřejmě demokracie legitimační prvek, který říká, že jak si společnost by tuto věc akceptovala, ale ne to, že ten princip sám o sobě je dobrý, že veřejnost někdy akceptuje ty problematické věci a nebo naopak nemá podporu věcem dobrým, takže spíše jenom to, že ta diskuze má ten dopad na veřejnost, že ta podpora vlastně pomalinku narůstá. Tak, já tady moc vítám pana doktora Pejna z první lékařské fakulty, který se věnuje etickým otázkám. Jsem moc rád, že pozvání přijal pan doktor Pavko, který, jak víte, je expertem, za to říkám dobře, na transplantace plic a vůbec širší problematiku, také se k tomuto tématu často vyjadřuje. Jsem moc rád, že na moje pozvání přijal právník pan Doležal z kabinetu medicínského práva, jak si to říkám dobře. A právě bych jim dal slovo a požádal bych pana Doležala o nějaký vstupní, požádám, abyste si dejme tomu nějakých těch 8 minut, abychom nějaký tempo trošku držel. Děkuji. Takže dobrý den. Já tedy s tím, že jsem předpokládal, že možná spíše budu navazovat na nějakou etickou reflexi pojetí eutanáze a otázka problematická, tak můj příspěvek byl zaměřený spíše na nějaké prostě právní problematiku a problematiku, kterou vidím v tom návrhu zákona. Já vždycky říkám, že právo nemůže odlížet od toho, co je jaksi v etické diskuze důležité, nicméně to, zda tedy je eutanázie nějakým způsobem morálně správný nebo bezprávná nebo nikoliv, je otázka na etickou diskuzi.
Proto já se tím tady nebudu zabývat potom v diskuzi, samozřejmě své názory přenesu, ale chtěl bych upozornit na to, že je tady vlastně ještě druhá rovina. I kdybychom se dostali do situace, kdy se dohodneme, že eutanázie, a to znamená pomoc nějakému trpícímu v určitém stádiu, je morálně a eticky správná volba, tak musíme uvažovat druhá věc, která je otázka de lege ferenda o tom, jaký dopad to bude mít na právní systém nebo zavedení do práva beztrestnostní eutanázie, jaký to bude mít na celou společnost. Tato ta otázka je podle mě velice důležitá a měla by této otázce předtím vlastně probíhat určitá diskuze. Tady já vidím jeden problém. Podle mého názoru, na rozdíl od těch známých států, které přijaly beztrestnost eutanázie, například Nizozemí nebo Belgie, tak v České republice tato diskuze byla velice minimální, respektive diskuze, kde by se setkali odborníci ze strany právníků, lékařů, etiků, případně byly k tomuto vedení i zřizovány nějaké komise, kde by tedy ta diskuze probíhala poměrně dlouho. To, pokud opravdu se podíváte, tak v Nizozemí, kde ta praxe začínala nejprve tím, že v 70. letech se nejprve probíhala určitá soudní rozhodnutí, která rozmělňovala ten zákon, který ovšem měl, a to já tady upozorňuji, takzvanou privilegovanou skutkovou podstatu usmrcení na žádost v Holandsku, což značí, že oproti vraždě tam byl dáván nižší trestní sazba. A to dokonce i od toho, že mohla být i nula, to znamená, nemusel být v takovém případě ten lékař odsouzen. Tuhleto privilegovanou skutkovou podstatu trestného činu usmrcení na žádost u nás v žádném případě nemáme, nebo není, i když se v roce 2006 navrhovala. Vidím to jako jeden z problémů, protože pokud se v tom právním spektru pohybuje a diskutujeme, tak na to, že by tato privilegovaná skutková podstata usmrcení na žádost, která by jednoznačně odlišovalo konání, jako je vražda, a což v současné době eutanázie je a bude tímto způsobem řešena podle platné české úpravy, tak jsme jednoznačně, nebo ten první návrh by měl určitě směřovat k tomu, že privilegovaná skutková usmrcení na žádost by měla být respektováno. Proč to říkám? Ono to má druhý dopad i v rámci návrhu zákona, který zde máme. Cesta, kterou se vydali u nás poslanci nebo jakoby v návrhu, tak je ta, že vydávají vlastní zvláštní zákon a neupravuje se trestní zákoník. V Nizozemí tomu bylo jinak. Zároveň došlo i k úpravě trestního zákoníku. Belgie to udělala tímto směrem, že pouze přijala tedy speciální zákon. Ale ten problém, který se už v té době diskutoval v tom roce 2002, kdy byl tento zákon přijat, je vlastně stejný, který můžeme říct i u nás. Pokud lékař, když se rozhodne pro eutanázii, bude se snažit dodržet veškeré podmínky a některou z nich nenaplní, tak stále zůstane to, že jeho jednání bude vraždou. Čili dostáváme se do problému toho, že je velice problematické najednou přijímat ten zákon bez toho, aniž bychom mluvili o případné změně trestního zákoníku. To je jedna z problémů. Druhý problém je opravdu to, co už jsem naznačil na začátku, a to je ta doba diskuze. Diskuze, která probíhala v Nizozemí i v Belgii. V Nizozemí to byla opravdu od těch 70. let diskuze. Byly zřizovány státní komise, kde bylo právě účast etiků, právníků, teologů a tak dále. To znamená, vůbec se směřovalo k tomu, jestli je to správné. A jeden z čelných problémů bylo to, co vůbec terminologicky budeme nazývat eutanázie. Jo, protože, a to je ten jeden problém, s kterým se třeba v Čechách velmi setkáváme, je odmítnutí toho, jestli je pasivní eutanázie, můžeme používat tuto terminologii. Byť se v zahraniční literatuře používá, tak například v tom Holandsku dospěli k názoru po delší době, že za eutanázii budou považovat pouze aktivně vyžádanou eutanázii. Podobně i v té Belgii
Tedy tomu opět předcházela dlouhá diskuze přijetí zákonu i toho, jakým způsobem by měl být řešen. A už zase je to nějakých 6 let, kdy ta diskuze probíhala i na tom, že stát zřizoval komisi, která se zabývala tímto tématem. Čili tady mám jeden velký problém. Pokud chceme řešit, tak bychom měli znát statistiky, které v současné době máme z Holandska, to znamená různé zprávy z Remmelinkovy komise, kdy oni říkali, jaký to má dopad na to, jakým způsobem se posunuje otázka počtu eutanází a tak dále. Druhá věc, pokud tuto širší diskuzi neotevřeme, tak já vidím jako velký problém toho, že zatím, a to samozřejmě může být předmětem této diskuze, že ale valná většina lékařů se zatím spíše staví negativně. Myslím si, že tomu tak je a doufám, jsem vyzvědavý na diskuzi, ale zatím, co já jsem se setkával i ve všech těch diskuzích, a je potom problematické, jak uvést ten zákon v žití, protože my nechceme stanovit povinnost lékaři, aby tedy konal eutanázi. To je tady prostě stanoveno právo na důstojnou smrt. Ale je otázka prostě, jakým způsobem to bude prováděno. A pak mám potom technické body k tomu zákonu, právně technické, které jsou podle mého velmi podstatné a takové, které jsou jaksi zásadně chybné. Nebudu mluvit o tom, a to myslím si, že je stále velká, jenom to, že máme způsobnost právního úkonu v současné době. V občanském zákoníku používáme termín svéprávnost, což by mělo být nahrazeno, ale tak to je technikálie. Nicméně například nemáme řešenou nesnesitelnost utrpení v otázkách. Je tam otázka třeba odkazu na správní řád, ale není úplně řešeno, jakým způsobem by to mělo. Ale to možná bych na tuto diskuzi úplně nevznášel, nebo aspoň se k tomu dostaneme později. Ale to jsou potom konkrétní věci, které jsou velmi problematické. Ale opravdu ten markantní problém já vidím v tom, že postrádám nějaké dlouhodobější koncepční zamyšlení se i, ale v tom naopak vítám ten návrh zákona, protože může tu diskuzi nějakým způsobem zahájit, nebo on už tady byl jednou, ale myslím si, že se prostě nevedla tak, aby byla dlouhodobější a i směřovala k tomu, co je podstatné. Tak asi, abych nepřekročil. Dobře, děkuji, požádám odnout. A poprosím doktora Bejna o jeho nějakých 6-8 minut vstupních. Tak dobrý den, děkuji za pozvání. 6-8 minut je taková krátká doba, že se na to dobu nedá stihnout prakticky vůbec nic. Já to se studenty probírám 4 hodiny. A to je se studenty. Když se bavím, když vedu debaty o tom s anesteziologií nebo s neurologií, tak to ještě na delší a podrobnější diskuzi. Takže jenom ve stručnosti, co si k tomu dá říct, v podstatě 2 poznámky bych řekl. Nebudu si vůbec všímat toho zákona. Když začneme hovořit o etice, tak já řeknu tak, teď zrušíme všechny zákony, jako kdyby žádné nebyly, a my musíme najít ty argumenty, které jsou jiné. Argument, že něco je povolené nebo není povolené v zákonech, může to být jenom nějaká, dejme tomu, podnět, ale rozhodně to nemůže být argument. Takže já bych řekl, mluvil o té etice. Proč je vůbec ta otázka eutanázie tak strašně komplikovaná? A to se bohužel pořád úplně nevidí a lidé se tomu snaží vyhnout. Tak já bych chtěl zdůraznit, že je komplikovaná a proč. Ta komplikovanost vyvěrá z toho, že máme kodexy, které musíme dodržovat, řídíme se podle nějakých pravidel, k tomu máme bytostný sklon, neustále se řídit podle pravidel. Máme i pravidla teda praktické racionality, jak by řekl Kant, a ty vtělujeme do kodexu, a tam máme teda celou řadu pravidel, ale tady v této souvislosti musíme vypíchnout 2, a to je princip beneficence. A podle principu beneficence nebo non-maleficence z toho jednoznačně vyplývá, rozhodně to je v kontextu celé hippokratovské medicíny a další medicíny, že určitě beneficencí, tedy jaksi prospěchem pro pacienta, není zabítalo. Takže toto v žádném případě nemůže být důvodem. Takže to vypadá, že tedy lékař ví, co je správné, lékař je odborník,
Ten vztah je asymetrický, takže lékař ví, co je třeba. Jenomže máme ještě další pravidlo v našich kodexech, a to je podstatné, a to je pravidlo úcty k autonomii toho pacienta. A tato dvě pravidla, nejenom tato, v našich kodexech v podstatě všechna pravidla, kterými se řídíme, jsou ve vzájemném konfliktu nebo dostávají se do konfliktu. Tato dvě pravidla se dostávají do konfliktu, tomu konfliktu se říká v bioetice dilema. A dilema se vyznačuje tím, že nemá obecné řešení. Tady najednou naráží ten náš problém, na ten náš sklon hledat už vždycky obecné řešení, prostě není. Jinak řečeno, v těch kodexech žádný z těch dvou teď vybraných principů, úcty k autonomii a beneficenci, nemá převahu žádnou. Jsou tam na stejné úrovni, kdybychom řekli, že jedno z nich je přednější, tak se nám zhroutí ta medicína, lékařské praxe, čili oni jsou na stejné úrovni. My nemáme žádný algoritmus, který by to rozhodoval, extra, mimo. Nemáme žádný precedens dokonce, který by to rozhodoval. Jinak řečeno, žádné, já to dohrnu tak trošku jako limitu v matematice, žádné dva případy nejsou natolik podobné, aby se dalo rozhodnutí z jednoho případu, dilematu, přenést na druhý případ dilematu. Takže ten problém toho rozhodování je, že je to naprosto jedinečné. To rozhodování je vždycky jedinečné v konkrétní situaci a to my neumíme. To je jedna velká kapitola, o které bych mohl zase mluvit dlouho, co to znamená, jak řešit ty jedinečné situace. Filozoficky je to nesmírně zajímavé. A tahle ta schopnost řešit ty situace v jedinečných případech, v konkrétních případech, je tedy dalším tématem a je to v samotném centru filozofie. Takže tohle to je v pozadí, ta jedinečnost. A tak to byla ta první poznámka. Já to jenom uzavřu tak, že představa, že uzákoníme eutanázii, nebo neuzákoníme, je naprosto lichá, protože to prostě nejde. Nemůžeme uzákonovat jedinečné situace, jedinečné případy, stejně jako nesmí tam mít žádná konkrétní osoba v zákonech. Tomáš Garrigue Masaryk se zasloužil o stát, tam nepatří, jak ví každý právník. Takže v jedinečném případě nemůžeme žádný způsobem uzákonit. To věděl Aristoteles, tomu se nebudu vracet, to ví právníci všichni. Čili musí to být obecné. A my tady to nemůžeme obecně uzákonit. My můžeme uzákonit, že se bude jezdit vpravo, nebo někde jinde vlevo. Všechny auta musí jezdit vpravo nebo vlevo, a pak to máme uzákoněné. Ale my nemůžeme uzákonit, jak se bude jezdit v Francii. Samozřejmě někdo namítne, že v Holandsku, Belgii, to už tady padlo. Ovšem tam to není tak, že uzákonili eutanázii. Je to tak, že uzákonili, omezili ty případy, kdy se o tom bude vůbec rozhodovat. Čili nikdy to tak není, že někdo řekne, já chci eutanázii a někdo lékař mu vyhoví, nebo musí vyhovět, nebo naopak, že to je vždycky zakázané. No a tady je druhá poznámka, kterou bych udělal, a abych to neprodlužoval dál, ta spočívá v tom, že taky vychází z Aristotela, promíná celou etikou. Je to postavené, já se omlouvám za cizí slovo, tak občas ho použiju, to je hekon nebo hekousion. A to znamená, že člověk jedná, Kříž to překládá jako dobrovolně, že člověk jedná dobrovolně. A říká jasně Aristoteles, že pokud někdo jedná dobrovolně, tak ho můžeme chválit nebo ani. A pokud nejedná dobrovolně, hekousie, tak ho nemůžeme chválit nebo hanět. Co z toho vyplývá? Vyplývá z toho to, že je úplně jedno, jestli někdo jednal, dělal něco a mohl to nedělat. A nebo jestli někdo něco nedělal a mohl to udělat. Čili rozlišovat, představa, že odlišíme aktivní a pasivní eutanázii, je naprostý nesmysl. To nejde. Po etické stránce to nejde, je to totéž, je to od Aristotela, je to do dneška. Neposkytnutí pomoci v nouzi je trestný čin v Čechách, pokud to není pro mě žádným rizikem. Může to být i vražda, že pokud v etických, Adam tady si vzpomene určitě na ty případy, které se v etice používají. To znamená, že to takovéhle rozlišení je prostě liché, to, že se na tom někde někdo dohodl, to neznamená, že to tak je.
O filozofických pravdách se nelze, o nich nelze hlasovat. Prostě buď to takhle je, nebo ne, protože to závisí na těch argumentech. Ty argumenty Aristotelovy jsou, myslím, dost přesvědčivé, a, ale k tomu ještě jenom dodám, že někdy je samozřejmě leckdy, vypadá horší, že něco udělám, než že to neudělám. Tady v tom je rozdíl. Jenomže ten rozdíl je pouze psychologický. Musíme rozlišovat etické rozhodování a psychologické důvody, já jim říkám skrupule. Ano, máme skrupule někoho zardousit například. A zdá se nám, že by bylo lepší mu nasypat do kávy. To vypadá na první pohled, že by to bylo nejlepší. Jenomže když to bude hodnotit soudce, tak ten už hodnotí samozřejmě tu povahu toho rozhodnutí a bude to hodnotit úplně opačně. Protože když někdo zardousí, tak může mít polehčující okolnost, že to bylo z žárlivosti v afektu a asi dostane méně, než někdo, kdo si pije do kávy, protože kdo si musel připravit, musel si sehnat věd, najít si situaci, kdy to může udělat a tak dále. Čili to bude úkladná vražda. Takže ten rozdíl asi v trestním zákoníku bude velmi zřetelný. No, takže tohle to jsou skrupule a ty nepleťme, prosím vás, s etickými důvody. Ty etické důvody jsou takové, že mezi aktivní a pasivní eutanázií prostě žádný rozdíl není. A když už mluvíme o eutanázii, tak musíme mluvit tímhle způsobem. No, to je teda ta druhá poznámka, co z toho vyplývá. Vyplývá z toho, že eutanázie se provádí. Provádí se poměrně často. Lékaři o tom rozhodují, ale rozhodují o tom, o ukončení života, případně na přání pacienta, že už nechtějí dál léčit. Tahle ta takzvaná pasivní eutanázie, jak si probíhá, jenom je to všechno neregulované, je to vágní, může se to velice snadno zneužít, protože to není přesně podepsáno, takže prostě někdo něco udělá to pokopně. Kdysi jsem četl nějakou zprávu průzkumu, že se prý u nás v Čechách provede 3 000 až 5 000 eutanází ročně. Takže to jsou takové ty, že se podá morfium místo kalia. Je to neregulované, je to špatně, já si myslím, že by bylo potřeba udělat nějakou zákonnou úpravu, ale to už nechám na právníci a předpovídat, že vám nebudete všechno tyhle dvě poznámky, které jsem chtěl říct. Takže děkuji za slovo. Takže já moc děkuju, hodně jsme se bavili v také vzdušné obecné rovině, ale na konci si řekl něco úplně praktického, což právě s tím naším návrhem také souvisí, prostě přiznat si tu realitu. Já myslím, že ty odhady samozřejmě budou velmi problematické, ale pokud tady bavíme se o tisícovkách případů ročně, kde je pravděpodobné, že do ní lékaři zasáhne, tak už to samo o sobě je důvod tuto věc nějak upravovat, řešit a právě dostat se k té praktické stránce, abych požádal, jak znám pana doktora Pavka, tak to bude víc právě o té praktické stránce, o jeho názor tady v té diskuzi. To je debata na dlouho, ale protože je to na 8 minut. Já bych si dovolil komentovat ty dva příspěvky. Na začátek, kdy vám chtěl říct, lidé si stále představují, že eutanázie je jakási věc medicín man. To vůbec není, to je celospolečenský problém. A je to filozofický problém, přemýšlejte o tom, já jsem to včera říkal v televizi, jak mi to trápne to opakovat. Musíme si položit základní filozofickou otázku, když začneme uvažovat o eutanázii, jestli je nejvyšší hodnotou, vnímáme jako nejvyšší hodnotu života, anebo vnímáme za nejvyšší hodnotu svobodného rozhodnutí. To si musíte každý sám položit. Když si položím odpovím na tuto otázku, že nejvyšší hodnotou je život, není vůbec dál o čem uvažovat a mluvit. Ale když si řeknu, že svobodné rozhodnutí člověka povyšuju nad hodnotu jeho života. Já bych vám rád připomněl studenta Palacha, kterého adorujeme, jmenujeme po něm náměstí. Tento člověk povýšil hodnotu svého svobodného rozhodnutí nad hodnotu svého života. My mu adorujeme proto, že udělal jakoby něco za nás. Zatímco babička, která se rozhodne, povýší své rozhodnutí nad hodnotu svého života, ale pro nás nic neudělala, tak se nám to zdá, ta sebevražda jakoby odsouzení hodná. V tom je náš egoismus, to je princip celého křesťanství, kdy Kristus také vzal, šel na kříž, nemusel,
ale šel za nás a tak visí v každém kostele. Tak to je jenom na přemýšlení. A teď velmi rychle, podívejte se, 2000 let se o eutanazii nemluvilo. Jan Jakub Ryba spáchal sebevraždu a já jsem se byl podívat v Rožmitále, byl pohřben mimo hřbitov, cár katolická celkem vůbec nepřipouštěla sebevrahy do žurnála na hřbitov. Dneska je pohřbený v klidu na hřbitově, vykopali ho, přenesli ho statky. Na to je malý příklad toho si uvědomit, kam se posouvá lidské myšlení. No. Takže vnímat vývoj, 2000 let tabu, najednou tady máme Holandsko, Belgii, ale některé americké státy. A samozřejmě, já jsem o tom přesvědčen, že to sem dojde, jenom bude to chvíli trvat, možná tento zákon neprojde, projde to za 5, za 10 let, ale dojde k tomu 100%. Bylo by to dlouhé povídání, ty důvody, proč si myslím, že k tomu dojde, já s tím nemohu tady zdržovat. A teď budu diskutovat k tomu, co jsem tady slyšel. Tak začnu kolegou. Říká, že uzákonit to nelze, ale na druhé straně říká, že to nechává právníkům. No takže co bych nechával právníkům? Nemůžu nic, když řeknu, že to nejde, tak to nejde. Já si myslím, na rozdíl od něho, že to jde. A tu filozofii, kterou jsme slyšeli, to znamená střed autonomie člověka, rozhodnu si, co chci, jsem tady já, proti benefici, ta je vyřešena evropskou jak se to jmenuje, Evropská úmluva o lidských právech v biomedicíně, která posunula autonomii člověka tam, kde dřív vůbec nebyla. A tento střed je jasný, respektujeme člověka a jeho rozhodnutí a to máme zakodované v takzvaném informovaném souhlasu. Kolega mě říkal, že nelze rozlišit aktivní a pasivní eutanazii. Víme, co pod těmito termíny si představit. Totiž to často lidi debatují, já jsem byl na lékařské takové konferenci, kde o eutanazii mluvili a ukazovali tam obrázky s Osvětím, jak tam na té rampě někdo dělil ty lidi. No ano, Hitler 1.9.39 začal platit v Německu zákon o eutanazii a začali popravy, teda byly to popravy v podstatě lidí, kteří s ním vůbec nesouhlasili, že odejdou z tohoto světa. No a i lékaři si pletou náplň toho, tak musíme být víc z té definice, ta je vám doufám všem jasná, pokud ne, můžeme o ní diskutovat. Závěr, abych zopakoval myšlenku, autonomie člověka je víc než benefice, protože pacient si může rozhodnout dneska informovaným souhlasem, že si žádnou benefici nepřeje. A to projeví informovaným souhlasem a teda vlastně tím informovaným souhlasem vyjadřuje pasivní eutanazii. Neresuscitujte mě, nedělejte pro mě nic a já to nechci, já to podepíšu, buď přítomnosti sestry během hospitalizace, nebo to udělá přítomnosti na notáře předtím, než půjde, řekněme, do té nemocnice. Tak to jenom, aby jsme si to ujasnili. My máme kodifikovanou a legalizovanou pasivní eutanazii formou informovaného souhlasu. Za další, co tady bylo ještě, občanský zákoník. Já tyhle ty úvahy, že to musíme tady mnoho let diskutovat. Na jedné straně slyšíme, že žádná diskuse nebyla, na druhé straně slyšíme, že od roku 2007 se o tom diskutuje. Já jsem se účastnil některých diskuzí osobně. Já si myslím, že společnost je informovaná, ví o tom. Víte, musíte si položit vždycky dvě otázky. První, vůbec chci o tom uvažovat nebo ne? A když si řeknu ano nebo ne, tak teprve vzniká druhá otázka, jak to budu realizovat. Ale pokud si na první otázku řeknu ne, tak je zbytečná debata komisionálně, jestli tam bude psycholog, farář, lékař, kolik lékařů. To jsou debaty už druhořadé. Já vůbec nevím, jak je to v tom zákoně napsané a to bychom museli probrat pak konkrétně. Za další, valná většina lékařů. No to je pro mě argument naprosto špatný. Stejně tak, valná většina lékařů může gynekologu odmítnout interrupce, ale to není vůbec žádná argumentace. My nemůžeme nutit nikoho něco dělat, tak jako nemůžete nutit gynekologa, aby prováděl interrupce, protože má jisté náboženské představy, tak stejně tak to bude u té eutanázie. To vůbec není podle mě o tom, prosím, povídejte, aby jsme si to hned ujasnili.
Tam je to trochu jinak, jo, protože samozřejmě každému právu normálně odpovídá povinnost. A to znamená tady v tomhle tom, co se týče interrupcí, tak se to jediné, co je, že ten lékař se může vyhnout tomu na základě výhrady svědomí, jo, která je uvedena. Ale je tam vlastně jakoby povinnost tímto způsobem léčit. Zatímco u té eutanázie tu povinnost nechceme dávat a není v tom zákoně. Čili je to trošičku odlišná, je to niance, která je ale pro právní prostředí dost podstatná. Možná pro právní prostředí, ale pro praktické uplatnění ne. Prostě nikdo mi nemůže nutit, abych prováděl eutanázii, stejně tak jako mě nikdo nemůže nutit, abych prováděl interrupci. V závěru, to jsou, beru ty právnické různé úvahy, ale já hledím na praktický život. Za další, nesnesitelnost. No to jsou slova, víte, nesnesitelnost. Nesnesitelnost třeba obtíží, bolesti, to je subjektivní stav a eutanázie nikdy nemůže vycházet ze subjektivního stavu pacienta, i když v Holandsku je takový návrh dokonce ministryně, že jakékoliv obtíže, které budou způsobovat nemocnému to, že kvalita jeho života je nepřijatelná, by mohly vést k eutanazii. No tak to musí být debata, to já si osobně myslím, pokud tam není objektivní nález, není vůbec o čem mluvit, protože jednou jsem měl takovou debatu, jeden z vysokých politiků říkal, pane profesore, když půjdete po Václaváku, oni vás poznají a řeknou, prosím vás, mě ten život nebaví, pojďte mi tady něco píchnout pod bránu a ukončit můj život. Já si říkal, vy jste nepochopil, co jsem říkal, že svoboda člověka je vrchol, ale to je svoboda vaše, já vám ji neberu, pak je tady ještě svoboda moje a pokud se nepotká vaše svoboda s mou svobodou, opět není o čem diskutovat. To jsou všechno už drobné niance, tak co ještě tady stálo za občanský zákoník? No, že by bylo třeba měnit zákoník. No podívejte se, my jsme o tom mluvili s panem doktorem. Občanský zákoník se změní, prostě vyjde zákon o eutanázii, tak se, když vyšel občanský zákoník, předně už se měnil v krátké době, to víme. A za druhé, byl v rozporu se zákonem o zdravotních službách. To všichni víme. No a přesto vyšel občanský zákoník, tady byl zákoník, to se musí sladit, ale to není problém, protože už tento problém jsme měli a taky ho řešíme. Tak bych byl v tom, bych se s tím netrápil takhle. Všechno jde, i ty právníci, já myslím, už to ukázali, že to řešit musí. No, dobré benefice, dobrá smrt, víte, to je otázka zase ani ne filozofická, ale praktická. Jestli existuje dobrá a špatná smrt. No, to já si myslím, že vždycky je na konci smrt, takže by se zdálo, že je to stejné. To je poslední myšlenka. Víte, když půjde zdravý člověk po přechodu a přejde v auto, tak to je z mého pohledu špatná smrt. Nikdo ji nečekal, ten člověk žil, měl svou perspektivu, rodinu a tak. Ale když někdo se trápí a o těch praktických úvahách, to, když vás to bude zajímat, můžeme probrat, a trpí, tak smrt je podle mého soudu vykoupením toho člověka a je to dobrá smrt, je to úplně jiná smrt, než když zdravou maminku s dítětem přejede auto na přechod. Tím jsem skončil. Tak já děkuji, tady oba předchozí řečníci se hlásí k reakci a jim slovo dám, ale také bych si dovolil zareagovat k tomu přímo návrhu zákona. Samozřejmě je nový občanský zákon a také samozřejmě se upravuje trestní zákon a podobně. To znamená, ten náš návrh zákona, a já jsem ho psal v roce 2007, měli jsme takovou úvahu jako různě měnit a aktualizovat a jako dobývat neustále ty změny, ale řekli jsme si, nebudeme to dělat, protože míříme na neustále se pohybující cíl a jde o to v té diskuzi se zastavit a prodiskutovat to, co v tom je. Těch argumentů už je řada a snažit se jakoby opravdu odstranit chyby toho zákona. A co je taky důležité říct, ten zákon je vlastně přísný a hodně tvrdý, to znamená o tom, kde si mluvil Boris Šťastný, že poslanec ODS, který to podporoval taky zhruba v tom roce 2007, pak by nastala situace známá z Belgie, že ten zákon teda existuje, je používán, ale velkou částí lékařů je obcházen, protože nesplní všechny ty přísné podmínky. A to z mého pohledu právníka je vlastně úplně jeden z těch nejhorších stavů, které mohou nastat. To znamená, veřejnosti řeknete, že má nějaké právo, které, jak dobře řekl tady kolega právník, vlastně mu neodpovídá ta povinnost, protože nikdo to třeba nechce vykonat z lékařů, když dáme výhradu svědomí.
A naopak dáme velmi přísné podmínky, opakované vyjádření souhlasu, čekání lhůty, že ten člověk trpí vyloženě, mnohdy se pro eutanázii rozhodne už úplně na konci, kde je mu úplně jakoby nejhůř, a teď ještě by 40 dní musel zase čekat a opakovat, tak ti lékaři třeba tuhle podmínku v té Belgii nesplňují podle anonymních dotazníků. Takže dostáváme se do pozice, že ten zákon je potom vlastně zase až nelidsky přísný, sice něco umožňuje. Takže skutečně my jako autoři nebo lidé, kteří prosazují ten návrh zákona v nějaké podobě, se vůbec nebráníme diskuzi. Samozřejmě provázanost musí být, otázka living will, prostě všech těch věcí, které už byly v minulosti přijaté. Chci ale jednu věc, která se vrací v těch argumentech. Proč jsme neměnili ten trestní zákoník? Proč to není ta kvalifikovaná skutková podstata? V Holandsku to udělali, ale to je šli cestou, že napřed soudy přestaly odsuzovat věc, která byla trestná. Jo. Takže to opravdu to, jak jeden náš pan prezident hovořil o kdysi minulý, o nějakém soudním aktivismu, prostě v zákoně něco bylo, že to je trestný a soudy to prostě neodsuzovaly. To bylo mnoho let, myslím, že u toho 89, opravdu bylo dlouho. A později teda přišli na to, že vlastně dali tu kvalifikovanou podstatu, to znamená, pokud někdo jak si podílel se na eutanázii a nebyl tam osobní prospěch, tak to nebylo trestné. Jenomže já se domnívám, že to by v Česku strašlivě zpozdilo náběh tady té možnosti, protože nevím, který lékař, tady sedíte lékaři, by 50-letý nebo libovolně starý lékař, který má nějakou praxi, něco dělá, by riskoval všechno to, že soud potom možná zjistí a konstatuje, že ten trest nebyl, že to, co spáchal, nebyl trestným činem. Jo, takže aby někdo ohrozil celou svou kariéru, vystavil se všemu a doufal, že ho trestní právo potom jako zachrání, rozumný soudce ho prostředky trestního práva ochrání. Já myslím, že to není cesta, kterou jako nevěřím, že čeští lékaři by do tohoto prostoru šli, a proto jsme šli cestou prostě speciální normy, která odklání trestní právo, rovnou vlastně ji suspenduje a říká, pokud se dodrží tento postup, tak jak to známe z Belgie, neřídí se to trestním právem, musí být splněny ty a ty podmínky, které jsou dosažitelné, známe je, ten zákon funguje. Já ještě teda jenom kratince, to, co jsem možná měl říct, cíl zákona, a pan doktor Pavko mi to hodně jakoby mluvil z duše, a vlastně je to ten princip, posílit svobodu toho jednotlivce. Skutečně ta autonomie je prostě na prvním místě, což samozřejmě se dostáváme do problému snížené způsobilosti těch lidí v okamžiku, kdy ta choroba už vlastně na nich nějakým způsobem omezí. To znamená, zase se dostáváme do situace, kdy určitá skupina žadatelů o eutanázii už vlastně není dostatečně svéprávná, oni žádat problém. Druhá věc je tam vnést ty pravidla, protože lékaři často říkají ten paradox, který tady také zazněl. Nechceme eutanázii, ale chceme zákonu o eutanázii, který by stanovil pravidla. Skutečně jsem to slyšel na nejrůznějších fórech lékařů a mě tedy prostému právníkovi to hlava nebere, protože si myslím, že se ty dvě vylučují věci. Takže já jsem proto, aby ten zákon byl a tím se mohl posouvat, používat. A poslední tím cílem zákona je zvýšit i tu důvěru mezi pacienty, protože bylo to tady zmíněno, otázka divokých eutanází, někdy se používá termín situační etika a prostě podobně, kdy teda necháme to na těch lékařích, že je tam ta asymetrie informací, ten lékař ví lépe, co má udělat, zná lépe ten náš stav. Samozřejmě tam i téma milosrdné lži, to znamená, že ti lékaři někdy těm pacientům vlastně neřeknou přesně tu diagnózu, přesně jim nevysvětlí vlastně ten stav. Jo, to já si taky myslím, že jakkoliv je to strašně složité, tak by posílil tu autonomii toho pacienta, aby si teda skutečně byl schopen o těch věcech rozhodovat a musel to vědět a věděl, že má na to i nárok, že má nárok na to, aby mu ten lékař skutečně, že ho to teda vlastně nějak požádá, přesně v rámci teda jaksi schopností toho pacienta to pochopit, mu to bylo vysvětleno. Tak a teď bych požádal napřed Torpejna, potom Pavel měl reakci. Já bych chtěl vyjádřit k tomu, co říkal pan profesor. Asi mi úplně porozuměl, co jsem říkal. Já jsem říkal, že nelze uzákonit eutanázii, kdy se bude a kdy nebude dělat. Že my pouze zúžíme ten prostor, kde je třeba tam rozhodovat. Že to je něco jiného. Já to ještě jednou zopakuju. Lze uzákonit situace, ve které se rozhoduje o eutanázii. Ale my nemůžeme udělat zákon, že bude pravidlo, že za těch a těch okolností se udělá eutanázie a za těch a těch okolností se neudělá eutanázie. To prostě nejde. To není možné, protože to je vždycky jedinečné.
Pak mám ještě teda poznámku, zase asi jsem ji úplně neporozuměl. Je to samozřejmě, že svoboda, já ji taky ctím, já ji tady prostě, za komunismu by tady nebyla, tak jsem byl v disentu a šlo mi o svobodu. Samozřejmě, že to tak já, pro mě je nejvyšší, já o tom nejmenším nepochybuji, ale my jsme tady v jiné situaci. My tady máme tu situaci, že lékař je, lékař se vztahuje ke svobodě druhého, ne že já pán, ty pán. Lékař se vztahuje a má tolerovat svobodu toho druhého. A ten týž lékař je odpovědný za svého pacienta. A teď musí rozhodovat v této situaci. Naprosto analogicky na tom jsou třeba rodiče. Rodiče mají ještě o trochu těžší, protože ty jsou také v tom dilematu, před tím dilematem neutečeme. Rodič je odpovědný za své dítě a rodič nejenom, že musí tolerovat, respektovat svobodu toho dítěte, ale dokonce k té svobodě ho ještě musí vést, takže je to ještě vyhrocenější. A musí se rozhodovat v těch jednotlivých konkrétních situacích, když si dvě maminky budou říkat, jo, tak já bych ji na tu diskotéku ve 14 pustila. A ta druhá řekne, no v žádném případě, no protože ta situace je prostě jiná, tam nejsou stejné situace. Takže to je rozhodování v konkrétních situacích. Někdo by ještě mohl námítnout, tak my ho poučíme pacienta a tak on se takhle rozhodne potom. Jo, a je to na ně, já si mají ruce. No ono to takhle není, protože my nemůžeme poučit pacienta o všem. My můžeme udělat určitý výběr toho, o čem ho poučíme. Nikdy to nejde, to by musel celou medicínu, to prostě nepřipadá. No. Takže my musíme udělat výběr. A teď, aby to bylo neutrální, tak bychom mohli dát výběr čistě loterijním způsobem. Dáme všechny možné příznaky do klobouku, já to doháním dát absurdnu a pacient si vytáhne a my ho poučíme. Ale my to takhle neděláme. My to děláme tak, že my sami máme kritérium, jak vybrat ty příznaky, které mu sdělíme, a děláme to podle našeho kritéria, kterým je beneficence. Takže podle tohoto našeho pohledu, co si myslíme, že pro pacienta nejlepší, tak o tom my ho poučujeme. To není možné mu říct všechno. Já jsem například setkal jsem se jednou z hohané reakcí na penicilin. Já ale, když jsem aplikoval penicilin, tak jsem nikdy nepoučoval pacienta o možné hohané reakci, protože je vzácná. No, čili vždycky něco vyberu, nějaký směr, protože kdybych je poučil a řekl jim, co se může stát, tak pacienti řekl, já nechci penicilin. Takže takovéhle věci se prostě, já na základě svého pohledu na beneficenci jsem je poučoval v různých oblastech nějakým způsobem. Není možné říct všechno, zejména při tom tlaku časovém, který je na lékaře, nemůžu si s ním dlouze povídat. Čili řekneme mu něco. Pacient se může zeptat samozřejmě a já mu zase odpovím podle svého kritéria beneficence. Takhle tímhle způsobem pokračuje ten rozhovor mezi lékařem a pacientem. V podstatě probíhá stále, takže když já jsem vyšetřoval pacienta, tak jsem zároveň s ním vedl dialog a nakonec dospějeme k nějakému závěru a ten závěr je jakýmsi kompromisem. Já tomu říkám informovaný kompromis, to je daleko lepší výraz, protože ve většině případů je to kompromis. Lékař vychází vstříc nějakým způsobem, nedělá to jako stroj, ale vychází vstříc pacientovi. A pacient je poučen a podaří se ho přesvědčit, aby přijal to ten náš pohled. A takhle vypadá to konkrétní rozhodování v konkrétních případech. Bohužel kompromis není možný v té otázce eutanázie. Protože buď je člověk živ, nebo je mrtev, čili tady žádný kompromis není. Taková ta představa, že pacienta uvedeme, že do něj nacpeme morfium ve velkých dávkách a on tak jako bude někde mezi životem a smrtí, to je naprosto špatné. Čili to rozhodování je jedinečné, je konkrétní a nedá se zobecnit. A proto nemůže být obecný zákon o něm, ale může být obecný zákon o podmínkách, za kterých se bude toto rozhodovat. A tady, a jenom to připomínám, nemá cenu rozhodovat svým aktivním nebo pasivním. Je spousta případů, kdy všichni uznají, že ta aktivní eutanazie je lepší než ta pasivní. Ale já tady teď nemůžu rozvíjet samozřejmě ty všechny lékařské případy, které jsou, které znám, se kterými jsem se já osobně setkal. Takže to už nechám dál. Ale jenom pro upřesnění, takhle to stojí v textech, které se zabývají bioetikou. Já si to nevymýšlím, takhle to stojí v bioetice. Ano? Takže tečka. Já taky děkuju, ale mám třeba podarovat panu Ležal. Pokusíme se to trošku nás lajky šetři, prosím tě, protože bojím se, že když to vyjasňuješ, jestli se to ještě nerozmazává někdy, jo, ale... Dobře, já teda jsem ještě původně chtěl reagovat na to, co říkal pan profesor Pavko, jenom taky jsem chtěl upřesnit to,
to, co tady bylo řečeno, a nějak jako na to navázat a trošku to shrnout. Jedna věc, to byla ta věc, že máme možnost teda jakoby už, že ta autonomie zvítězila teda v tom právním směru, že máme možnost odmítnout pomocí negativního reverzu jakoby další poskytování tedy péče, odmítnout péče. Je potřeba upozornit, že to ale není úplně taky zase to stejné. A odkážu na kauzu Evropského soudu pro lidské práva, které se zabývalo známým případem Pretty, kde ale přesně o tohle to šlo, kdy ono se tam říkalo, že ta paní Pretty, Diane Pretty, chtěla tedy nějakým způsobem umřít, ale sama, protože měla nějakou neurodegenerativní poruchu, nemohla již tedy spáchat sebevraždu, tak žádala od svého manžela, aby on tedy nějakým způsobem to vykonal. Procházelo to anglickým soudnictvím, protože prostě ty v Anglii to bylo odmítnuto a ona chtěla beztrestnost, aby jsme se bavili o tom beztrestnost pro toho svého manžela. Došlo to k Evropskému soudu pro lidská práva a ten právě, a proč to zmínil, rozhodoval v těchto dvou věcích. Paní Pretty argumentovala tím, že už máme možnost odmítnout péči, že o tom SLP už rozhodoval, a že tedy se domnívá, že by měla mít právo na důstojný konec svého života. Že to v rámci lidské důstojnosti. Paradoxní je, že protivníci argumentovali lidskou důstojnost. Ale ten výsledek byl takový, že ten Evropský soud pro lidské práva říkal, že z té možnosti odmítnout ještě nevyplývá to, a tady je tedy ten rozdíl, že by bylo i právo na smrt. Že by tedy bylo právo na to, aby bylo zaručena smrt někým jiným, že by se mělo to ta legislativa říct. Ovšem zároveň ten Evropský soud pro lidská práva nechal v rámci možnosti sebeurčení států na tom, že o zákoně, a to tady dávám jako volnou vlastně úvahu, tak jenom pozornit na to, o tom, zda eutanázie nebo ne, či nikoliv, je tedy zatím vnitrostátní možností rozhodnout každého státu zvlášť. Ale rozhodně to tedy neznamená úplně to stejné, to, že já můžu tedy negativním reverzem odmítnout jakoukoliv péči, to, že bych měl teda z toho vyplývalo i to právo na smrt. To bylo to je k tomuhle. Potom jsem chtěl ještě jenom reagovat na to no, Holandsko. Je to pravda, ono to tam teda bylo, ještě abych to upřesnil, tak už od 19. století tam bylo to usmrcení na žádost možné. Jo? To bylo od začátku jakoby dané, akorát se to zpřesňovalo tou judikaturou. Nicméně, já pokud pan profesor Pavko říkal, že se nevedla diskuze nebo vedla, já mám pocit, že se jakoby bavíme se o diskuzi, která by měla být teda věcná, pokud máme nějaký návrh zákona, a já tady trošičku polemizuju s tím, že pokud už předkládám návrh, tak by neměl reagovat na tu aktuální situaci, protože se předkládá přece jenom v jeden okamžik a nemělo by tam docházet k tomu, že prostě ty termíny neodpovídají současnému právnímu řádu, tak se domnívám, že i nad tím zněním, i nad tím, jak jsme se měli dohodnout, co by tedy v tom právu, jak by to právní právo měla být, pokud se shodneme na tom tedy, že eutanázie ano, a myslím si, že tady to je prostě zase ještě pole, které je na širokou diskuzi, tak stejně by měla být ale ta diskuze odborně zaměřená na to, jak bude vypadat právně. Jo? A to si myslím, že je problém. Tam vidíme řadu nesrovnalostí v tom, jak je teda strukturován ten zákon a tak dále, což je na další diskuzi. A v neposlední řadě, a to ten problém tady byl jenom lehce nastíněn, a já ho ale tady stejně jenom vznesu a pak se budeme bavit, a to je otázka paliativní péče. Když se přijímaly ty zákony, respektive i v Holandsku, i v Belgii, tak jedna z věcí, která s tím byla naprosto související, je byla to, že ekonomicky přelevé obrovské finanční peníze a prostředky do paliativní péče. Čili v těchto státech se potom bylo prostě investováno na to, aby se lépe umíralo, tak dejme tomu v tomhle. Což tedy, když slyšíme u těch paliativců, je docela v České republice problém. A možná i kvůli tomu, že říkáme, že tady ve velké počtu případů u nás je zneužito to současný stav, ať už se jedná o nějaké odpojení od přístrojů a tak dále, jakoby to znamená, že se ukončí péče, když by nemá, a nejsou na to dělaný pravidla, ale oni v podstatě by měli být, tak je otázka, jestli je na to, a to je otázka, naše kultura v České právní republice připravena. Jo? Proto je zaměřena eutanázie, je samozřejmě obecná filozofická debata, o kterých budeme víc,
nějak ty otázky, ale potom máme tu otázku, že jsme dostatečně připraveni současné době na to tady u nás v Čechách. Já děkuju a než dám prostor panu Pavku, aby reagoval a potom reagovat já, tak bych požádal, abyste se pomalu připravili, kdo byste chtěl mít dotazy, to znamená zareaguje pan doktor Pavko a pak bude prostor pro vaše dotazy. Vidím, pane poslance. Já jenom velmi stručně. Vy říkáte, že informovaný souhlas není informovaným souhlasem, ale konsenzem. Je to tak? Ne, to neříkám. Tak jak to říkáte? Ne, já říkám, že v mnoha případech by to bylo hodnější, ale jsou situace, kdy to nejde. Ve výzkumu to taky nejde. Tam taky nemůžeme se dohadovat s pacientem. Prostě tam buď splňuje podmínky, nebo nesplňuje a konec. Když to v mnoha běžných léčebných procedurách, kde jsem byl denodenně, vy to samozřejmě taky znáte. Vycházíte vstříc pacientům, protože se to dá udělat takhle, nebo onak, nebo jinak. Je spousta možných postupů léčebných. A propos ještě, teda, když už tam mám to slovo, to reverse, to znamená, naschledanou s Bohem, tím končíte. Ale tady nejde o to, že naschledanou, proto to není reverse. Tady prostě on postupuje, dál se postupuje, jenom se postupuje jinak. Čili to není, a dnešní anesteziologii je to tak, že tam je široká škála léčby a v podstatě pak bychom, když řekneme, jsme proti eutanazii, tak budeme léčit tím touhle léčbou, a to neustále diskutují anesteziologové, touhle léčbou, která pravděpodobně 74% pravděpodobnost, že zemře za 4 měsíce a touhle léčbou zemře za 3 týdny, zase pravděpodobností. Takhle to ve skutečnosti vypadá to rozhodování. Prosím vás, aby jsme se drželi trošku při zemi. Biologie zná málo 100% věcí, ale my musíme mluvit o majoritě. To je debata o ničem, že jsou takové případy a takové. Mluvíme vždycky o majoritě a já bych vám chtěl říct, teď mě napadl příklad. Představte si, jak si řekněme, válečný konflikt. Vy vůbec, ještě je třeba vnímat i ekonomiku, ono to je tak nevznášet se teda ve vzduchu. Ale představme si válečný konflikt, kdy je mnoho zraněných a pro některé z nich, protože jsou omezené možnosti, pro některé z nich je píchnutí morfia, ukončení trápení benefitem. Takže není to pravda, že by smrt byla vždycky jenom něco špatného. Když mám 20 lidí a vím, že mám jeden operační sál a teď tam umírají lidi vykrváceni a já vím, koho mám na ten sál vzít a koho ještě zachránit. A to historie medicíny takovéhle situace zná. A pak je mnoho lidí, u kterých vím, že už je nelze zachránit, ale nelze je nechat trápit. A pro tyto lidi je smrt jenom filozoficky. Není nic 100%, nezaujmeme postoje, že to bude tak nebo tak. Ale tu svobodu toho rozhodování, podle mě je třeba ponechat, tak jak to tady pan doktor správně říkal, žádný lékař nepůjde do toho, když bude vědět, že je tam nějaká trestní sazba, to by byl blázen. Jo. A tady nejde tady jde o to, aby to nebyl z mého pohledu, jak já celou problematiku vnímám, aby to nebyl trestný čin. A děkuji, takže prostor pro dotazy pan poslanče. Po vyjádření samozřejmě. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem měl být jedním z předkladatelů. Nakonec tomu nedošlo z důvodu časového, protože se to předkládalo v době, kdy jsem byl pryč, tak jsme se dohodli, že tam nebudu a že pouze jsem jedním z podporovatelů, teď obecně řečeno. Mě tady velmi zaujala ta vlastně konkrétní otázka, nebo otázka filozofická pana profesora Pavka, a to je pohled na život jako takový a na svobodu, zdali jsem schopen a jestli mám právo rozhodovat o svém vlastním životě. A teď ne z pohledu sebevraždy, ale z pohledu situace, kdy už je opravdu omezená možnost nebo omezené vyhlídky do budoucna spojené s nějakým utrpením, trápením, kdy ten člověk má tu možnost se rozhodnout, zdali chce dál podstupovat to trápení, i když opravdu tam v té chvíli lékař přijde. Já myslím si, že v té chvíli je to vždycky o nějakém tom, není to lékař, který přijde od někud a řekne, podívá se a řekne, tohle ty máš tak půl roku a uvidíme. Ten lékař toho člověka dotyčného většinou zná, ošetřuje ho nebo nějakým způsobem se podílí na jeho léčbě a ví, jestli ta šance je, nebo není. A jestli ta šance je na to, že jeho utrpení bude trvat dlouhou dobu a
stejně ty vymítky jsou malé. V té chvíli je to o rozhodnutí toho člověka. Tady přece v tom zákoně není, neříká se, že lékař rozhodne, zdali udělá nebo neudělá. Je to o možnosti rozhodnutí toho člověka a o tom, jestliže ten člověk se takhle rozhodne, tak zdali ten lékař bude trestně stíhatelný nebo nebude. Protože já bych taky chtěl vidět doktora, který by přišel a na své vlastní riziko trestního stíhání toto udělal. Možná někdo ano, protože třeba vidí to trápení a v rámci lidskosti je schopen potom to riziko odstoupit. Ale v té chvíli si myslím, že dneska naše společnost je natolik vyspělá, aby byla na pana reakce na pana doktora Doležela, aby byla schopna na právním podkladu vyloučit s maximální možnou, aby zneužití. Přesně tak. A jestliže ke zneužití dojde, bohužel prostě to se stává vždycky a všude, a když budete mít 1000 případů, tak možná třeba bohužel k tomu zneužití někde dojde, ale to se bavíme o trestu smrti, to se bavíme o dalších aspektech, které v právním státě si myslím, že nějakým způsobem, pokud je už vyvinutý právně, tak se dají omezit na maximální minimum. Proto to podporuji a doma, poslední věta, máme rozpor, protože manželka je proti, ale když se o tom bavíme, tak tam ten pohled je jednoznačný. Pokud ten člověk už opravdu chce, a tady je napsáno, že to není z důvodu stáří, nebo není to z důvodu nemocnosti, ale z důvodu, kdy si budou rozhodovat, jestli se budu ještě rok trápit v šílených bolestech a pak stejně nejspíš to skončí, anebo jestli mám tu možnost, tak já osobně bych si například vybral tu možnost důstojně to ukončit. Také děkuji, než dám slovo panu Pavkovi, tak jenom opět vás trošku ponoukám k tomu, kdo by jste měl zájem vstoupit do diskuze a potom také znovu budu nekoho, tak to v kurs. No já jenom bych podpořil to, co jste řekl. Víte, já jsem se takovýhle debat zúčastnil mnoho a argumentace, aby se to nezneužilo, je velmi častá. Skoro není seminář, nebo kde by nebyla, ale na to je odpověď velmi prostá. Samozřejmě, že je třeba právním způsobem minimalizovat, ale všechno, co lidský duch vymyslel, počínaje kuchyňským nožem a končí atomovou energií, bylo zneužito. A kdybychom řekli, nebudeme proto hlasovat, protože se to může zneužít, tak se bychom měli jíst rukama. Určitě. Tak já bych rád zareagoval. Já rozhodně neříkám to, že jakoby jsme kvůli obavě ze zneužití měli postupovat s ním a přemýšlet o tom zákoně. Nicméně je třeba prozkoumávat ty materiály, které máme. A mě by zajímalo, kolik materiálů se třeba prozkoumalo z toho, co máme z Holandska. Kde jsou tyhle ty výzkumy, které se dělají? To znamená, je potřeba i ten právní stav nastavit tak, aby se minimalizovala možnost zneužití. A to o tom jde. Jo? My se tady bavíme o to, že tady máme nějaký zákon, nějaký podklad, ale máme zkušenosti, které jsou z Holandska. Máme tam poměrně řadu zpráv, mě dělají ty Remelinkovy komise poměrně přesné zprávy, vyhodnocují to a stejně tak samozřejmě i v té Belgii udělat nějaké vyhodnocení a tohle o tom diskutovat. A o tohle to jde, tohle je třeba zároveň o tom uvažovat. Jo? Jako přesně nemůžeme říct, samozřejmě budeme se zneužití, nebudeme něco přijímat. To je nesmysl. To bychom asi nikam nedospěli. Ale je potřeba prostě vyhodnocovat rizika a nějakým způsobem o nich diskutovat, zkusit je reflektovat. Tam jsou poměrně i mezinárodní srovnávání, které jsou, a já jenom spíš jako neříkám, jak to je nebo jak to není, protože prostě i u nás v té praxi dochází prostě ke zneužití toho, že k něčemu, co tedy tady si budeme říkat, že možná jakoby pasivní eutanázie prostě probíhá jinak, než by mělo, a že prostě řada lékařů by mohla teda dojít k tomu, že by proti ní mohlo být vedeno trestní řízení v současné době. Jo. To je to. Ale za těchto okolností a za těchto výzkumech je opravdu podle mě třeba diskutovat a nějak srovnávat ty materiály, které jsou k dispozici a uvažovat o nich. O té velké filozofické otázce o tom, jestli tedy dáme přednost autonomii anebo životu, anebo ale teď právě se bavíme o tom, že v konkrétním případě je to vždycky ještě problematičnější, protože to je opravdu jedno, prostě to rozhodnutí. Tak
jaký prostor tomu dáme, o tom se tady nevím, o tom ponechám prostě řeč etikům, schválně se tady v tomhle tomu teďka zdržuji, když jako nebudu o tom diskutovat, ale pokud se bavíme tady o návrhem zákona, tak bychom se měli bavit o té empirické rovině, včetně toho, co se říká, že bývá teda teorie kluského svahu, jo, který směřuje. A to je zase další otázka, a teď je otázka, co my chceme nebo nechceme. Já si myslím, že ten empirický kluskový svah sice není argument filozoficky úplně korektní, ale na druhou stranu pro společnost, aby jsme se podívali, tak bychom měli sledovat k tomu, že jaké rozmělnění v Holandsku a v Belgii dochází. Jo, že v současné době Belgie se začíná uvažovat to, že vůbec tady nebudeme mít ty objektivní hodnocení toho, že by ten pacient byl nemocný, že jsme se sklouzli od fyzického utrpení k psychickému utrpení a že teď v současné době se bavíme o tom, jestli je, a v Holandsku rozhodli, že ne, že tedy pacient, který se sám jenom rozhodne, že už je unavený ze života, takže nemá právo, nespadá do této výjimky. Ale tam je to ještě složitější, že oni i psychicky nespadala, oni to tam berou furt přes tu nutnou obranu, to, co jak dřív rozhodovali ty soudy, jo. To by bylo to. Ale v Belgii prostě to směřuje i k tomu, že nakonec bude ta autonomie taková, že si člověk, i který nebude nemocný, rozhodne, že může ukončit život. A to je další otázka. Jaký kritéria, jestli tohle to opravdu nemůže mít dopad? Dobře, děkuju. Já jsem přesvědčen, že vlastně to, jak je to nastaveno v Belgii, v Holandsku, je příliš přísné. Příliš přísné, přestože to tam využívají tisíce lidí. A jako není to ta optimální přísnost, která by právě vedla k tomu, že by bylo několik případů ročně jakoby zneužití. Jo? My použijeme to tak přísně, že skutečně tisíce a tisíce trpících lidí na to nedošáhnou, což já myslím, že úplně šťastné není. Otázka paliativní péče. Já tomu říkám belgický kompromis a myslím si, že to samozřejmě je možnost, že v okamžiku přijetí tohoto návrhu zákona se domluví společnost, tak jako v té Belgii, že to je z velké části katolická země, kde byly velké demonstrace proti přijetí tohoto zákona. Ta společnost byla rozpolcená, když se to schvalovalo. A byla dohoda, že teda trojnásobně se zvýšila podpora na paliativní péči. To znamená, to je jakoby ta hlavní cesta společenské zhoda, že to je jakoby ta hlavní cesta pro, řekněme, nějaké řízené umírání, že to nejsou ty, jak si, že člověk umře náhodně, se mu zastaví srdce nebo teda nějakým úrazem, ale opravdu člověk, který jak si stářím sejde, tak jako ten jde tou cestou paliativní péče, hospicu a podobně, ale určitá úzká skupina právě tuto péči často potom nahradí, pokračuje dál v té eutanazii. To znamená, ten belgický kompromis je možný, já bych se osobně bych proto velice byl, protože jde o celkově tu důstojnost toho umírání a vůbec tu kulturu, jak se odcházíme, jak se rodina, jak se společnost staví, jak se staví k této věci. A pokud vím, tak jsem to zmínil, Všeobecná zdravotní pojišťovna na to má pilotní projekt, jak moc by mobilní hospice, vlastně jak to vyjde nákladově a podobně, takže bohužel jsou v tom jakoby nějaká logika peněz, ale vychází to, že by tato péče byla prostě zaplatitelná, že by mohla fungovat, takže není to nic proti ničemu, ale ti velcí odpůrci a jejich mezi poslanci velká většina odpůrci tohoto návrhu zákona mohli mnoho a mnoho let s paliativní péčí, z dostupnosti hospicu něco dělat a nesměle to zajímá jednoho, dva poslance, že byl seminář 25 let tomu hospicu u nás, já myslím, že tam seděli tři poslanci, jedna to pořádala paní poslankyně z KDU-ČSL, takže zase ani tohle téma lidi nezajímá, poslance tolik nezajímá, takže z mého pohledu to není argument proti, ale souběžný, podporujeme obě věci. Poslední věc, délka diskuze. Říkám, od roku 2002 to tematizuju horem dole, poprvé jsem 2003 byl u Václava Moravce, když ještě dělal v české BBC, i s panem Mavkem a všude možně se snažím ty diskuze dělat, ale to hospicové hnutí a hospicová lobby, a jak budu říkat, i když, a nemyslím to vůbec špatně, prostě zájem téhle skupiny, je tu diskuzi utínat, je v podstatě takový to tradiční zhazování těch oponentů, jako šéfka hospicového hnutí v té rozhlase říká, pan Hamerský tomu nerozumí, nic jako pasivní eutanázie neexistuje. Dneska tady po 10 letech vy všichni tři o tom hovoříte, že to existuje, a já jsem byl před 10 lety v rádiu poučován jako mladý, který tomu vůbec nerozumí, že ty pojmy se pletu. No. To znamená, ta snaha těch oponentů vlastně diskreditovat a zhodit, jo, to té diskuzi neprospívá. Každá diskuze o vážných věcech probíhá ve skocích. To znamená, vždycky jsou nějaké argumenty a pak se stane něco v Belgii. Uzákoní eutanazii pro děti a najednou v Česku diskuze. A
Jo, a takže ty skoky proběhly a ta společnost je na to připravená, nebude za to nikde moc bojovat, ale 66% lidí říká, pojďme do toho, my tu možnost chceme, nebudeme ji moc používat, ale kdyby byla, a i ty průzkumy, vy jste to zmínil, i mezi lékaři už nějaké jsou a vychází to velice podobně, prostě 2:1, samozřejmě mezi lékaři je minimum těch lidí, co jako neví, že jo, zatímco v populaci jsou lidi, co neví, tak ty lékaři si to mnohem přesněji umí představit tu hranu. Poslední věc, co chci říct, kluský svah. Děkuju, korektně jste to řekl, není to úplně použitelný argument, protože všechny možné zákony se mění. Že? Ústava, když jednou šáhneme do ústavy, tak do ní budeme šáhat stále, takže nikdy nešáhneme do ústavy. Ta teorie kluského svahu opravdu je pár argument, protože prostě zákony se změkčují, zpřísňují, novelizují, vracíme se k minulosti. To znamená, to, kdybychom přijali zákon důstojné smrti, který by umožňoval asistovanou sebevraždu a eutanázii, tak nikde není řečeno, že by na základě nějakých zkušeností třeba ta eutanázie z toho nevypadla, tak jako v Německu by nám zůstalo jenom to asistovaná sebevražda. To, jak by ta společnost reagovala, není jasné a také není vůbec jasné, že i ten posun toho zákona je vlastně špatně. Že prostě to, že se užívá víc eutanází, je víc, co to lidi žádají, že to je jako špatně, že správně, aby nebyli nebo byli. Skutečně prostě to ústřední motiv toho návrhu zákona je toho člověka, jak taky prostě ta filozofie, si tady teda vzpomenu na jednoho filozofa, prostě člověk je měřítkem věcí, jo, jsoucí, že jsou a nejsoucí, že nejsou, takže jakkoliv ho nezbožťuju toho člověka, tak prostě mu dám na jeho bedra to jeho rozhodnutí a on, když nechce odstupovat, tak samozřejmě, jak si běží v tom systému toho zdravotnictví. Poslední věc, co řeknu, bohužel, jsme velká společnost a nevyhneme se určitýmu zmasovění mechaničnosti. Bavíme se o tisíci případech. Kdybychom tady řešili jeden případ, který je mediálně známý někde v cizině, kde někdo 15 let na přístrojích, má to jinou sílu a my se bavíme o tisícovkách lidí. 100 000 lidí ročně umře bezesporu v nevyhovujících podmínkách, bezesporu v nevyhovující péči. I ti, co jsou proti eutanázii, říkají, no jo, ale naši lékaři, oni neumí dobře tu bolest tlumit, to je chyba, kdyby to uměli ti lékaři dobře tlumit, tak oni by nechtěli tu eutanázii. Takže bavíme se o utrpení opravdu tisíci lidí a budeme-li čekat rok, dva, pět, deset, tak to znamená, omluváme se, že umíráš letos v těch hrozných chorobách. Škoda, že nechceš umřít až za 3 roky. Jo. Pak bychom ti mohli pomoct, ale dneska ještě ne, protože my jsme se dohodli, že ještě nejsme dost vyspělí na to, aby jsme ti tu možnost dali už dneska. A to mně připadá jako strašlivě cynicky a vlastně krutý vůči těm lidem. Tak, přihlášen do diskuze byl pan Černo. Potom tady pan. Já se omlouvám, ale tady neustále zaznívá a je to v takovém tom oparu toho, že vlastně ty věci se nějakým způsobem dějí. Jestli si můžu zeptat, tady je to správný dojem. Dějí se. Dějí se. Nikdo je nemůže přiznat. Ten, kdo by je přiznal, tak přiznává trestný čin. To se nedozvíte. V anonymním dotazníku se to ale zjistilo. Dějí se. Se děje prostě. A není tedy lepší, aby ty věci měly nějaký řád, aby byly nějakým způsobem upraveny, než aby se děly a riskovalo se samozřejmě u těch lékařů. Já osobně si myslím, že tato cesta je lepší a že dnes jsme připraveni na to, aby společnost přijala nějaký řád k tomu. Děkuji. Omlouvám se, budete druhý. Jo, to bude vypadat, to řeknu velmi stručně, jenom pár poznámeček, jo. Zneužití, že zneužít se dá všechno. Prosím vás, to je falešný argument, tohle to. To by spadalo vlastně do demagogie. Můžeme říct, že všichni někdy lžou, ale jsou lidé, kteří lžou velmi vzácně, nebo skoro vůbec, a jsou lidé skrz na skrz prolhání, čili říct, že všichni někdy lžou, to sice jsme s tím něco vyřešili, ale jako já to nemám rád, takový argument, že se teda zneužít. Kluský svak je také falešný argument. Já naprosto jednoznačně. To z logiky, argument by musel vypadat z logiky věci. Pokud bychom to chtěli prokázat, tak by to museli empiricky, a to znamená, bychom museli potřebovat, já teď nevím, co by řekl statistik, ale tak 20-30 zemí, kde se zavedla eutanázie, pak se to udělat nějaký soubor a mít ještě kontrolní skupinu a tak dále. Takže třetí bod je, že žádosti o eutanázii bude stále více lidí přicházet.
přicházet, bude stále více žádat. Protože život se prodlužuje a bude tudíž přibývat lidí, kteří řeknou, já to už takhle dál žít nechci. Jako Abraham, který řekl, že je stár asi týdnu, už kdyby žil dneska, tak budeme prodlužovat život přes těch 120 roků a pořád budeme léčit někde na Jipce. A biblické je, že někde je stár asi týdnu, to nebyl jenom Abraham, který takhle zemřel. Čili na to budeme narážet, tomu se nevyhneme. To jsou na další možnosti, které úplně radikálně mění medicínu. Další důvod, není to jenom bolest, která vede, kdy lidé řady. Ta se celkem vydá, i když ne úplně, já jsem měl tady vyřezlou plotínku a nikdo mi nepomohl. Bolest byla strašná. A možná za cenu narkózy. Prostě jsou jiné důvody. Když má někdo takzvaný locked-in syndrom třeba, tak už jenom kouká do stropu, nevidí vůbec nic, všechno jenom vnímá. A to je šílený život, a to se nikdy nemůže spravit, to je prostě jasné, jo. Tak takové jsou případy, nebo jsou jiné případy, může být blížící se demence třeba a tak dále. Prosím? Já se omlouvám, ale tohle to jsou debaty o ničem. Musí být definice eutanázie a například bolest do ní vůbec nemůže patřit. To je subjektivní stav, stejnou věc, vnímají různí lidé různě přece. Jak se mluvíme-li o eutanazii, tak nemluvíme o bolesti pro Boha. To je subjektivní. Mluví se o ní jako. Ale no to, že se o ní mluví. No dobře, no. A stejně tak nemůžu přijmout argument, že to je demagogie, že se atomová energie a kuchyňský nůž dá zneužít. Proto jsou důkazy. Ale jestli chci říct, že všichni lidé lžou, tak proto musím mít důkaz. A pokud ho nemám, tak to nemůžu srovnávat. To se na mě nezlobte. No mám takový důkaz, já když se tam studentů lžete někdy, nikdo z nich neřekl nikdy, že nikdy nelže. Je to jednoduché, všichni to přiznají. Já myslím, že každý z nás to... A psychologové ví, že když to někdo nepřizná, tak ten je nejprolhanější. Prosím, držme se téma. A pak mám pátou poznámku, která je důležitá podle mě. Tady se hodně mluví o svobodě. Pojem svobody je mimořádně komplikovaný. To vůbec není jednoduché téma. Počínaje už Aristotelem a pak přes spoustu dalších. A ty pojetí svobody jsou velmi různá. Je to jinak u Kanta, jinak u Johna Stuarta Milla, jinak u Schopenhauera, jinak u Isaace Berlína a tak dále. Abych mohl jmenovat spoustu různých pojetí svobody. Že když se tady používá to pojem svobody, tak se musí vždycky říct, jak a já ho chápu. Jinak to zkrátí úplně smysl. Děkuju. Samozřejmě já myslím, že třeba ten běžně používaný termín sebeurčení v Česku by byl ještě zmatenější než ten, jak se používá v té medicíně. Tady jsou potom dva pánové přinášení. Dobrý den, Gustavo, se španělské tiskové agentury, snad bude rozumět. Já mám problém s tím, co říká pan Pavko. Není náhodou špatný signál, který my si dáme tím zákonem, eutanazie, že v podstatě život nestojí za to žít. Nech mi to domluvit. V podstatě já jsem zastancem práva na život. A pokud postavím proti tomu práva na důstojné smrt, to je naprosto kontradikce, buď jeden nebo druhý. Já si myslím, že ta profese lékařská je na tom, aby pomohlo případně tomu váhajícího člověka, aby se rozhodl správně, je život stojí za to žít. A nepodporovat v tom úsilí skončit s životem. To nedává smysl. Nedává smysl. Proto já si myslím, že nepotřebujeme žádnou úpravu. My potřebujeme pomáhat lidem. Řešit ty problémy. Paliativní péče, psychologii, lásko nějakým způsobem. Ale nikoli podporovat v tom úsilí, který vede na své ulici. To je smrt úplně zbytečná. A že život nestojí to za to, to je selhání společnosti. A pokud otevíráme tu cestu, pokud život nestojí za to žít, to otevírá cestu státu, dělat co chce se svými občany, nepotřebuje žádnou důchodovou reformu. Žádnou. Stačí zákon o eutanazii a ti, kteří mají na to 80 let, finito a tak dále. To má nedosírně následky. A vy jako modrý člověk, pragmaticky, byste si měli uvědomat, jak se to dá zneužít státem neprospěchu občana? To je naprosto jasně. Ano, jenom se omlouvat, ne, pozbíráme dotazy. Děkuju, teďka další dotaz. Děkuji vám, mladík. Já jsem tady jednak jako novinář, jednak jako veřejnost, a abych si dovolil, si můžu nejdřív reagovat tady na kolegu, kdy já naprosto nesouhlasím s tím, co řekl, protože já jsem přesvědčený, že v zemi, kde je právo na život, tak by mělo být i právo na
naprosto jinou smrt a že to není žádný zneužití zákonu nebo čehokoliv, nebo nějaký filozofie. To je prostě, společnost se vyvíjí a prostě každý člověk se snaží svůj život žít maximálně důstojně a měl by mít možnost o sobě rozhodnout i úplně na konci té cesty, kterou celý život vedl, kdy celý život vedl slušně, v pořádku, spořádaně a přeje si odejít jako kultivovaným způsobem a podobně, protože já kromě jiného se zabývám už léta sociální sféru a tak dále. Pracoval jsem v různých sociálních zařízeních a viděl jsem tam spoustu věcí, kdy byť personál se snaží na 150%, byť lékařská péče se neustále vyvíjí, tak mnohdy lidé dožívají tak nedůstojných podmínkách, kdy a je to přesně souhlasím s panem profesorem Bavkem, nebo s panem doktorem, profesor jste taky, kdy vlastně nejde jenom o bolest, ale jde o to, že lidé jsou nuceni v podstatě žít v různých sociálních zařízeních s naprosto šílenou vizí, že nevědí, kolik času jim zbývá a záleží to na tom, jak dlouho budou schopni odolávat nějaké nemoci, která je neřešitelná, kdy medikamenty to mohou maximálně zmírnit, ale ten člověk ví, že dříve nebo později například bude nepohyblivý. Ten jeho zdravotní stav bude způsobovat, že se dostane do situace, kdy teda se bude, já nevím, prostě pomočovat a podobné věci, kdy ten člověk takhle skončit nechce, ví, že ta situace se nezlepší, už ten zdravotní stav a tak dále. To jsem jenom, pardon, odbočil. Panu doktorovi Pajnemu, nevím, jak se skloněte, chtěl říct, že znova souhlasím tady s panem doktorem Pavkem, že bagatelizace toho, že všechno se dá zneužít a on, jak to pan doktor přirovnával k noži, to si myslím, že je hloupé tohle bagatelizovat, protože on se opravdu všechno dá zneužít a záleží na těch konkrétních lidech, kteří se přiznají. Ano, ale byste říkal, že je hloupost to srovnávat s nožem nebo s atomovkou, to je úplně to samé. Já jsem říkal něco jiného, já jsem říkal, že všechno se dá zneužít, se nedá použít, že jde o tu míru, ta je podstatná. No, tak nebo to, aby se dal zákon tak, aby ta míra byla co nejmenší, ale říkat, že každý zákon, něco odmítáme, že se dá zneužít, je prostě špatně. No. Já jsem přesvědčen o tom, že každý zákon se dá obejít, každý zákon se dá zneužít. Některý z nás, některý z nás. Přesně tak, ale že to je nakonec o těch konkrétních lidech a o těch konkrétních případech. Vy vlastně z pozice svojí praxe k tomu nějakým způsobem přistupujete, ale mě by zajímalo, tady stejně jako jste říkal vy, vlastně léta se neřeší nedostatek paliativní péče, která v téhle zemi prostě bohužel nefunguje. Není tolik kapacit, populace stárne čím dál tím víc lidí bude potřebovat nějakou pomoc. A to smět se rozhodnout, kdy chci umřít, když vím, že pro mě není jiné východisko, by měli mít lidé umožněno. Já v podstatě vůbec nerozumím nikomu z odpůrců, já si myslím, že je to opravdu spíš věc na právníky, kteří by měli dát dohromady pravidla, které by bylo možné se držet, ale tak, aby ten člověk dřív teda neumřel někde prostě v nějakým hrozným stavu, než by našel sluchu. A myslím si, že debatovat o tom, jestli zákon na eutanázii ano nebo ne a umožnit u nás eutanázii ano nebo ne, já si myslím, že to je takový jako, já si myslím, že to, že rozhodně ano. A teď by se měla energie věnovat na to, jakým způsobem to umožnit a jak teda ten zákon postavit. Takže se chci jenom zeptat, jaký je, a úplně jednoduše, kdybyste to měl vysvětlit ve směčarovně, kde, jaký je váš zásadní argument pro to, proč se brání té eutanázii v zákoně? Jako já? Ano. Takže jako proč jiní lidé mu brání? Já mám uhodnout, proč jiní lidé mu brání? Ne, proč vy, váš postoj? No nemyslím to tak, že nejsi příznivce toho zákona, ale... Já jsem přesně naopak říkal, že by bylo rozumné, jak to říkal pan poslanec Černoch, že by bylo rozumné to nenechat volně, to jsem říkal na začátku, jestli tady ještě nebyl, a že by bylo lepší tomu dát nějaké meze. Přesně tohle to jsem říkal, tak to jsem asi neposlouchal, já jsem to říkal jasně. Takže děkuju, blížíme se do finále. Vidím tady ještě teda nějaké, ano, tak, ale poprosím, souhrnně pozbíráme ty vyjádření a dotazy, aby naši panelisté měli krátké závěrečné slovo. A první byl tady přihlášený mladý kolega, potom tam pán vzadu, pán Černoch, a pak ještě pán vzadu. A poprosím o odročení. Dobrý
den. Dobrý den. Já jsem si chtěl prosím zeptat, z jakého důvodu k důstojné smrti lze pomoci dříve než za 4 týdny od vyhotovení žádosti. Jde mi o to, že 4 týdny při nějaké nesnesitelné bolesti můžou být opravdu hrozné. A jestli je tohle opravdu potřeba k tomu, aby byla dobrá šance na schválení toho zákona. Děkuju. Prosím jednou, tak budeme sbírat ty dotazy. Pán tam vzadu, byl přihlášený. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, tady v paragrafu 8c je, že ošetřující lékař musí vést 3 pohovory s pacientem v nějakém delším časovém úseku. Pokud by tam bylo přidáno, že tyhle ty pohovory se musí třeba nahrávat a někde archivovat, nemohlo by to vést ke snížení rizika zneužitelnosti? Taky děkuju za dotaz. Pan Černoch a pak potom pan Tadov. Měl dotaz na pana doktora Doužala, jestli z vašeho pohledu, a teď asi spíše narychlo, tam něco chybí nebo je tam něco špatně, co by v rámci projednávání ve sněmovně potom mohlo narazit. Teď nemyslím samozřejmě náboženský pohled, ale spíše právní pohled. A děkuji a poslední dotaz tam mám vzadu. Ano. Dobrý den. Část, ne-li většina mých otázek byla zodpovězena, ale přesto tady neustále téměř všichni citujete právo, že je v rozporu to svobodné rozhodnutí, autonomie a právo na život. Nemělo by se spíš říct, kromě jiného, mám pocit, že jste nedošli k řešení tady toho dilematu, ale nemělo by správněji zaznít místo výrazu právo na život, povinnost žít, protože když se zeptáte někoho, dejme tomu, i když to není důležitý, z oblasti věřících lidí, tak vám řekne, že my jsme si život nedali, takže nemáme právo o svém životě rozhodovat. To je jeden z možných pohledů, který tady nezazněl zatím. A potom tu ještě nezaznělo k tomu nesměřitelnému utrpení. Četl jsem nebo slyšel jsem, že lidi, kteří žádali o eutanazii, jestliže byli náležitě utlumeni, co se týče bolesti, psychickou stránku věci pomiňme, tak okamžitě přestali chtít žádat o tu eutanazii. To je jedna věc. Další věc je, nikdo z vás, nebo řeknu to takhle, tady zazněly od vás všech vaše soukromí osobní názory, ale kde máte jistotu při vší úctě k vám všem, že vaše názory jsou správný a že nemůže být některý názor odlišnej od vašeho správnější nebo pravdivý. Tady se dosud střetávaly vaše názory, ale nikdo z vás tady nehledal pravdu. A to je podstatný. Tady nejde o názory vás, i když k vám mám úctu a respekt. Tady jde, nevím, jestli se mnou tedy budete souhlasit, tady nejde o vaše názory, ale o pravdu. Pravdu s velkým P, když bych to chtěl podtrhnout. A nikdo se tady neptal, nebo je tu ještě jedno riziko, že to rozhodování, byť bude podpořený, rozhodování pacienta, byť bude podpořený názorem lékaře, ještě není zaručeno, že i ten lékař správně poučí pacienta. Pacient může mít názor, že chce skončit se životem, pan doktor mu to odsouhlasí, protože bude mít podobný stejný názor. Ale co když je pravda jiná? Co když utrpení má svůj ne fyzický, ale psychický nebo spíše duchovní význam? Když se zeptáte někoho, kdo se v těchto věcech vyzná, tak vám to potvrdí. Dobře, děkuji. Ale jenom tohle. Dobře. Ten, koho se, aspoň jak to tady zaznělo, nikdo neptal,
Neptali jste se na rekněce, ale Pána Boha. Po roce 89 spousta lidí se hlásí k víře, nebo jenom k církvi možná, ale když byste se chtěli dozvědět pravdu, zeptejte se Pána Boha, anebo těch, kteří vědí. A jenom jako důkaz nakonec už končí. Lidi, kteří někde v Americe páchali sebevraždu nebo pokus o sebevraždu skokem z mostu do řeky, část těch se zachránila, protože to nebylo na tvrdý beton, ale do řeky. Ti, kteří se zachránili, všichni dohromady do jednoho říkali, v okamžiku odrazu od toho mostu, v tu chvíli jim bylo jasné, že to neměli udělat. To je pro mě jeden z důkazů, proč sebevražda ne. Končí. Děkuji. Tak já taky děkuji. Tady ještě teda jeden, ale poprosím velice stručně dotaz a pak už bude závěrečné slovo. Dobrý, děkuji za možnost. Já jsem jmenuji Robert Hunej, jsem prezidentem asociace hospiců a nechci tady tu přetlačovanou nějak rozšiřovat, protože jsou zřetelné dva názory poměrně zakované v pozicích zastánců a odpůrců. Ani k jednomu táboru nehovořím. Hovořím k těm mladým, jak mám zkušenost ze své praxe, kteří hledají hodnoty, o nich by se chtěli opřít, případně k těm dalším, kteří hledají, poctivě hledají. Eutanázii asociace hospiců považuje za civilizační prohru společnosti a tady mám stanovisko oficiální novinářům, tomu pak dát písemně k dispozici. V hospicovém prostředí se setkáváme se stovkami a tisíci umírajícími. Chtěl bych se zeptat zastánců eutanázie, kolik lidí jste v péči dochovali k smrti? Jak? Tak, jak se ptám pane profesorovi, to dobře víte. Já se ptám řečnicky, protože vy jste skvělý chirurg, ale těch umírajících jste zřejmě ke smrti laskovou péči mnoho nedoprovodil. Proto tvrdím, že v této otázce jste laik. A chtěl bych říct dál, že povolit zabíjení druhých lidí je cestou k sebezáhubě společnosti. Civilizovanou odpovědí na tato volání je hledat cesty ke zlepšení péče. Ty společnost zná a takové společnost, ať už medicína nebo nemedicínské postupy, třeba sociální péče, nebo i duchovní rozměr péče, umí poskytnout. Někdy však její propagátoři tyto možnosti neznají, anebo je vědomě přehlížejí. A těchto pohnutkách lze jen spekulovat, na to si musí každý odpovědět sám. Celou jinou otázkou, která tady byla smíšená, a to mě odborně velmi mrzí, která tu nezazněla nebo zazněla velmi zkresleně a nepravdivě ve svém důsledku, je otázka dystanázie. Tady se argumentuje termínem pasivní eutanázie, ale to v zásadě není odborný termín, to je zastaralý termín 30 let. Ve vyspělém světě se to nepoužívá. A pro jasnost termínů, vy jste zakopaní v pozicích, tak se smějete, já fakt k vám nemluvím, tak těm, kteří třeba to chtějí vědět. Já se omlouvám, vedeme tady diskuzi, ne přednášky, jo? Takže pokud něco máte do diskuze, tak dobře, prosím. Jako můžeme tady každý číst stanoviska. Omlouvám se, bylo to hodinu a půl, tak jsem chtěl třeba těch 5 minut. Nepřihlásil jste se předtím, ale já jsem hrozně rád, že vystupujete, ale ne, že budete číst dvoustránkové stanovisko nějaké instituce. To mám pár bodů, já ukomentuji. Ano, tak je prosím. Máte pravdu. Chtěl jsem říct, že ta dystanázie pro ty, co nevědí, je zabraňování přirozeného úmrtí, přirozeného vstupu smrti. Tam, kde se lékaři z nějakých důvodů zdráhají odstoupit od marné a nadbytečné léčby. Abych to zkrátil, typickým příkladem Ariel Sharon, který nějakých 7 nebo 8 let umíral na přístrojích, velmi laicky řečeno, ze všech tělních otvorů mu uvedli hadičky a byl v podstatě v persistentním vegetativním stavu. No to nikdo nechce. Ani odpůrci eutanázie ti to nechtějí. Já jsem odpůrce eutanázie a nechci toto. Já se toho taky bojím. To je taky špatně. Pojďme od takových metod odstoupit. A dokonce se k tomu, a nezaznělo tady, vyjádřila oficiálně Česká lékařská komora doporučením číslo 1 z roku 2010, kde doporučuje více užívat institut odstoupení od zbytečné, marné, zatěžující léčby.
pojďme hledat cesty, jak toto lépe umožnit. S tím se shodnou odpůrci eutanázie s jejími zastánci. A já se domnívám, že tam je zakopané jádro pudla a nedorozumění. Nebo myslím si to za sebe, že to je princip toho nedorozumění. To jsem tady chtěl jako podstatnou věc říct. Mám tady několik poznámek ještě, ale to se chci zeptat, smím-li, ke konkrétním věcem, které tady zazněly, ale nevím, třeba jestli mluvím moc dlouho. Prosím velmi stručně ty jednotlivosti. Děkuji. Předtím. Omlouvám se, budu rychlý. Ten kluský svah nebo ta salámová metoda, jak ji někdy můžeme říkat, já to přirovnám k situaci v 90. letech, kdy zastánci stejnopohlavních manželství, která se potom legalizovala, tvrdili, že jim jde pouze a výhradně o tuto skutečnost. Já nehodnotím, jestli je dobře nebo špatně, konstatuju. A veřejně slibovali, že nikdy nebudou požadovat nebo si nárokovat adopci dětí. Uplynulo kolik 10-15 let, dneska je registrované partnerství povolené a jsou tady oficiální snahy o to možnost adoptovat děti stejnopohlavními páry. Já jsem osoblovám, jsme úplně jinde v jiné problematice, v jiné analogii, no je to úplně něco toto, jiného. Úplně něco u té eutanázie není to jiného v tom smyslu, že v Nizozemí a v Belgii ti, kteří původně uvažovali o té dekriminalizaci a později vlastně krokům k legitimizaci eutanázie, také říkali, že to bude bez hola výjimečných, velmi ojedinělých případech. Dneska je realita taková, slyšte, že v Belgii umírá a Holandsku několik lidí denně. Několik lidí denně. Skrze eutanázii. A velká část těchto úmrtí je nevyžádaných. Oni si o to neřekli. Bylo usouzeno, že jejich život není hoden života. Toto je realita. A to mi kolegové, co se tím zabývají, jistě potvrdí, že tak to je. To je ta Remlinkova komise a Rotterdamská kritéria a tak dále. U těch lékařů pan profesor zdánlivě dobře řekl, že je možnost s výhradou svědomí to odmítnout. A skutečnost je taková, že když mají lékaři odmítající na gynekologicko-porodnickém oddělení snahu se vyvléknout z toho, aby provedli ukončení těhotenství, tak jsou šikanováni svými nadřízenými a vyzýváni, aby dali výpověď nebo nemají odměny a podobně. Čili to svědomí skutečně není svobodné. Nehodnotím, poukazuji na kluský svah, na vrátkost situace, když by to ten směr naznalo, že tam jsou opravdu neurologické body velmi nebezpečné, byť výhrada svědomí být může. Realita ukazuje, že to je horší. S čím nemohu souhlasit, děkuji, že mě trpělivě posloucháte, ten příměr Jana Palacha, který, jak říkal pan profesor, povýšil hodnotu svého života nebo svého rozhodnutí nad hodnotu lidského života. Já s tím nesouhlasím, protože rozdíl mezi sebevrahem a hrdinou je v tom, že sebevrah pohrdá životem a hrdina pohrdá smrtí pro nějaký vyšší účel v kritické situaci. A to je velký rozdíl mezi plánovanou eutanází a kritickou situací, kdy někdo pro blaho celku pohrne smrtí a obětuje se pro druhého. Tady, nezlobte se, musím z těchto důvodů velmi nesouhlasit, je to nesouměřitelné. Tak já se omlouvám, tak poslední ještě nějaký dotaz nebo návrh. Nerozproudíme teďka diskuzi. Skutečně ten formát máme takový, že... Dobře, já jsem chtěl zareagovat. Omlouvám se, pan ředitel prostě má ještě prostor dotazů, aby je mohli odpovědět. Vy jste říkal, pane magistře, pan moderátor Hamerský, že legalizace v Belgii a Nizozemí je příliš přísná. A mám tomu rozumět tak, nebo já jsem si tu poznámku udělal, že byste byli ještě pro volnější podmínky u nás, aby byla ještě snažší dostupnost a četnější případy té eutanázie. Rozumím tomu správně? Já děkuji, požádám, jste vypnul mikrofon, jo, dotazy padly. Já vám všem moc děkuju, že jste se účastnili semináře. Naši panelisté teďka dostanou prostor samozřejmě pro závěrečné slovo, odpoví na co chtějí, protože toho padlo hodně. Já jenom začnu tady technicky a vlastně to bude odpověď na to, proč 4 týdny. Prostě, aby ten zákon byl vybalancován v Belgii u nás, tak je potřeba, aby ta žádost o eutanázii byla opakovaná.
nevím, jak to jinak udělat, takže je tam prostě časová lhůta, kdy se opakuje to přání, může se ta lhůta stanovit různě, ale prostě vzali jsme to z Belgie 4 týdny, po 4 týdnech musí se ta žádost opakovat, tím se jakoby prokáže, že je to vážně míněné rozhodnutí, opakované, skutečně zase se to od toho lékaře, který si nabral tu žádost, vrací zpátky k tomu pacientovi, k tomu umírajícímu, ten může tu žádost kdykoliv vzít zpátky. Takže proto je tam ta lhůta a proto také dochází k tomu, a to je to, co bych právě změkčil, protože to vede k těm problémům v Belgii, je to na úvahu, jestli opravdu 4 týdny, a to musí říct praktici, protože prostě v rámci toho umírání jsou ty lidi zkušení, jestli by to třeba neměla být kratší doba, jestli by neměla být nahrazena častější konzultací s lékaři, já nevím, 1 týdenní a třeba po 3 týdnech. To už jsou opravdu technické věci, které ale mají samozřejmě své obrovské jako dopady na ten průběh. Pak tady bylo v tom paragrafu přesně 8c, jste se ptal, jestli by to nemělo být nějak zaznamenáváno. Já jsem to říkal v Ostravě na té diskuzi, já se strašně bojím toho, že jak se vyvíjí medicína, jak skoro už nikdo neumřeme přirozeně, mohám si takhle to říkat, že skutečně se dostaneme k tomu, že o každém úmrtí bude rozhodovat soud, jako do téhle hrůzy se můžeme dostat, že lékaři se budou bát, pacienti se budou bát, pojišťovny, všichni se budeme bát, a přes x žádostí to budou soudy rozhodovat, jak ta situace stojí. Takže úplně nešilme, nesvazujme ty lékaře strašnou byrokracií. Prostě pacient má právo si vybrat lékaře, musí mu důvěřovat, má právo změnit, má právo to s ním konzultovat. Jiný na něm nezávislý lékař, to znamená z nějakého jiného zařízení, je ten, jakoby, který kontroluje nějak tady tuhle věc, tak je ten zákon postaven. Já bych poslední věc chci říct, moc děkuju, že tady prostě zástupce hospiců vystoupil. Já si myslím, že to bylo prostě příkladný, jak ta diskuze mimo běžná, i ta arogance, se kterou bylo prezentováno, že jsme tady všichni laici, tady prostě profesoři medicíny jsou laici a že jsou tady specialisté z hospicového lobby, kteří oni to jediní umí, věřme jim, a všichni ostatní, my jsme to vůbec neměli mluvit, tak jak tady zaznělo, to utrpení, a to říkám já, to říkám já, a to utrpení, a to utrpení, že je nějaká hodnota, no nechme to na těch lidech. Já věřím, že pro věřící lidi, a teda věří v cokoliv, a já jsem naprosto jako tolerantní k náboženství, k islám, ke všem, že pro mě může být utrpení, dává smysl v jejich životě, v jejich hodnotách, a já to neberu, ale v mém životě bezdůvodné utrpení jako smysl nedává, naopak hrdinské může dávat, to už tady bylo zmíněno, těch případů i v naší kultuře je hodně. A skutečně pro mě život není nejvyšší hodnotou. Prostě je řada hodnot, které se právě posuzují, hodnoty, já nevím, svobody, život mých dětí a podobně. Takže nechme to na těch lidech, celý ten zákon je strašlivě humánní, že nikomu nic neukládá, ani těm lékařům, co tady bylo zmíněno. Právě že u těch gynekologů, opravte mě, v českém právu není běžná výhrada svědomí, kterou známe ze Slovenska. Není. Právě že gynekolog, který nechce dělat potraty, prostě nepracuje v zařízení, které potraty dělá. Zatímco, no, pracuje jinde, ale má tu povinnost, protože ze zákona lékař musí udělat potrat ženě, která o to nějak legálně požádá. Zatímco tady se do českého práva zavádíme výhradu svědomí, ten lékař pracuje v jakémkoliv zařízení, nemusí s tím souhlasit, nemusí to provozovat, nemusí se na tom podílet, je to jeho volba a je to mezi ním a tím umírajícím. Ten umírající si vybral lékaře, který chce dělat pro jeho dobro. Pokud ten lékař má nějaké zvláštní náboženské představy, úplně třeba odlišné od toho umírajícího, tak si ho má změnit toho lékaře. Takže to je princip toho zákona. Zákon je na webu, budeme se o něm ještě bavit. Já budu hrozně rád, když poslanci, kteří ho podporují, já jsem rád, že jsme získali poslance z TOP 09 a věřím, že i poslance z ODS získáme vstřícní k tomu, aby ta diskuze proběhla, že se nám podaří najít ještě v tomto volebním období způsob, jak přes první čtení to dostat do výboru, aby zdravotní, ústavně právní a petiční, to znamená ten jako lidskoprávní, tyhle tři se o tom mohli aspoň trošku pobavit a jak si připravit ty podmínky pro nějaké brzké schválení. Takže to je záměr, jak si nás, co to nějak podporujeme, jestli tahle sněmovna to bude schopna, protože má tam spoustu věcí, které chce taky projednat. A teď bych požádal naše panelisty o závěrečné slovo, pan doktor Pavko Brný. Já se velmi omlouvám, musím odejít, ale velmi rád odpovím. Začnu s panem prezidentem hospiců. Vůbec nejsem proti hospicům. V České republice je asi 13 nebo 14, kromě kamenných hospiců jsou. Já jsem s nimi vedl debaty, jsou taky ambulantní, teda mobilní hospice, ale lékař
musí hájit vždycky jednotlivce, žádné skupiny, pacienta. A já znám lidi, kteří do hospicu prostě nechtějí. A já musím hájit i tyto lidi ve svých úvahách a ve svém eventuálně konání. Tak to je první myšlenka. Druhá myšlenka, jsme sice na půdě parlamentu, kde se lidi hádají. Já jenom bych vám chtěl říct, že zase takový lék nejsem, musím říct. Víte, já dělám chirurgii 54 let. Možná jste starší. A každý den, když jsem si dal statistiky, umírá na naší chirurgické klinice, umírají dva lidé v průměru. Takže, že bych neviděl umírat lidi, to je skoro vyloučené. Víte dobře, jak jsem to myslel, pane profesor. Nevím, tak jak jste to říkal, tak jsem to vnímal. A teď k tomu Palachovi, víte, hrdinství je úhel pohledu. Byl hrdina pro nás, možná pro ty ruské důstojníky žádným velkým hrdinou nebyl. A to je filozofie Kanta, že jenom úmysl je dobrý, ale ten úmysl nikdo není schopen detekovat. Já to řeknu na příkladu, který uvádím i studentům. Dva vnuci chodí k babičce, která umírá, jeden jí nosí kytky a bombony, druhý také nosí kytky a bombony. Ale morálka těch lidí je úplně rozdílná v tom, že jeden za ní chodí proto, aby zdědil, a druhý za ní chodí proto, že ji má rád. Ten úmysl detekovat je velmi obtížné. Tak to je jenom odpověď na to sprostý sebevrach a hrdina. To je úhel pohledu. A samozřejmě máme úhel pohledu na Palacha, jaký máme, a proto se po něm jmenuje náměstí. Tak to byly odpovědi na vaše otázky. A teď na pána budu zcela upřímný, já jsem taky věřící, ale vaše myšlenky bohužel nemohu akceptovat. To je běžná debata o eutanázii věřících, že život byl člověku dán pánem Bohem a jedině on má právo ho vzít. Přemýšlejte o tom, že dneska 6 až 7% českých dětí se rodí díky reprodukčním centrům, asistovaná reprodukce, ty by se nenarodili. Ty se rodí díky těm gynekologům. Pokud řekneme, že Bůh vedl ruku gynekologa k oplodnění toho vajíčka, implementaci toho vajíčka do dělohy, pak si musíme položit otázku, kdo vedl ruku Hitlera. To je filozofická otázka. To je snad jediné, co jsem chtěl říct. To jsou, víte, a poslední myšlenka. My jsme se tady nesešli nad filozofickými debatami. My jsme se tady sešli nad praktickým životem a jsem rád, že tady je taková iniciativa poslanecká, že něco připravili, o čem se bude diskutovat a hlasovat. Jenom se nevznášíme výše, než jsou tyto lustry. Děkuji a omlouvám se, musím odejít. Taky moc děkuji. A požádám, jak se toho zjistím. Možná požádám napřed pana Bejna, aby to bylo trošku uzemněné ke konci. Já budu mít velmi krátký slovo. A hrozně vzletný bys byl, takže prosím tě, měj krátké slovo. Krátké slovo, tak já jsem si myslel, že to je jenom to krátké slovo, ale nicméně tady to padlo, že se vymění názory. Tak takováhle diskuze nevede vůbec nikam, když se lidé vyměňují názory, obvykle to skončí brachiální výměnou názoru a to je neštěstí. Skutečná diskuze, tak jak ji rozvedli Řekové, jak ji čteme u Platona, je výměna, prosím vás, argumentů. Čili nikdo tady pravdu nemá, tohle je právě ta výhoda, že se k té pravdě můžeme přibližovat, ale v žádném případě výměna názorů, tu teda rád nemám. A teď to poslední slovo, já bych citoval Monty Python, kteří vyslovili pěknou myšlenku, smrt na konci je depresivní, dal bych ji na začátek. Výtečné, to jsem neznal, děkuji. Tak tady padalo nějak spoustu dotazů. Já potom možná k tomu technickému, co se týče těch připomínek, bych se vrátil až dejme tomu v diskuzi mimo tady. Třeba bych to i poslal. Já takhle takové zhrnutí čistě toho v
té diskuzi nebo v té argumentaci mě tady trochu, když my jsme se bavili na to etické, chyběly nějaké argumenty protivníků eutanázie, které jsou takové sofistikované, které se v současné době objevují. Já sám, tady se trošičku ukázalo, že my diskutující jsme všichni aspoň částečně v některých věcech přípustní tomu, že ta eutanázie může být morálně správné jednání. Na druhou stranu, teda to, co tady asi zaznělo, tak mě zajímalo, už to, co říkal pan profesor Pavkov, a to jsou právě ty body o diskuzi. Jo. On zatím říkal tu nesnesitelnost utrpení, jo. To jsou ty, kdy vlastně ve všech těch právních řádech to utrpení jednoznačně jako definovaný je. Jo. Takže mě zajímalo, vlastně my jsme se, pokud teda připustíme, a to je ten první krok té diskuze, pokud připustíme, ano, budeme to nějakým způsobem upravovat, třeba po těch technických bodech, tak by tam opravdu mělo teda vést ta diskuze ke každému tomu jednotlivému bodu, to, co tam je uváděno. Ať už se týká toho, že tam je teda, předpokládáme, že nejprve by měla být asistovaná sebevražda, teprve až jakoby subsidiárně aktivní vyžádaná eutanázie. Čili tohle to jsou všechny body, které jsou k diskuzi potom na nějakých konkrétních věcech, ale asi takhle by zavřela možná jenom otevře. Dobře. Tak, pan poslanec, určitě. Jenom technicky k tomu dotazu, tam je například problematika pojišťoven a podobných věcí. Tak. Jsem při zemi teď v tuto chvíli si výšek, ale třeba tohle je věc, která neoklidně můžeme osobně po mailu... Nebo já právě jsem myslel, že osobně, že si to nevím. Já také moc děkuju. Určitě ten zákon, a já jsem ho psal, a psali jsme podle toho politického vzoru v roce 2007, netvrdím, že čili je vzorem dokonalosti, skutečně změnil se občanský zákon velmi zásadně. Je skutečně nástrojem, abychom se posunuli v té diskuzi, v té výměně argumentů z té principiální roviny, která podle mě skoro nemá řešení do roviny, tak pojďme se bavit o návrhu, proto tady ten návrh leží. Já jsem moc rád, že se našli v tomto volebním období skupina prostě řádově 10 poslanců, která už to podporuje. Věřím, že prostě z ČSSD bude víc, že teď řada kolegů je třeba opatrných. Takže věřím, že se podaří i v poslanecké sněmovně tu diskusi posunout a přesně pak tam bude čas na ty technické parametry, úplně praktické, tak aby ten zákon dával smysl, ale nejde ho v tomto volebním období prakticky schválit, takže skutečně jde o to, ten cíl je menší, dostat do těch příslušných výborů a z veřejností odbornou, ale i říkám slovo paliativní lobby, z lobby nemocnice, protože samozřejmě peníze pro hospice, já jsem velmi pro, ale bude snaha je někde vzít je třeba nemocnici, no, takže v tu chvíli ta obecná podpora paliativní péče se sníží, protože někdo jakoby byl poškozen nějakým rozhodnutím. Takže skutečně v tom zdravotnictví se nevyhneme i těm diskuzím, co je prioritou větší, co menší. Nemá cenu to zastírat, jo? O těch věcech má smysl diskutovat, ale tenhle zákon má menší ambici pomoct určitému typu utrpení a otevřít. A já jsem moc rád, že jste si našli čas, samozřejmě výborový týden, a proto ta sestava, jaká je, ale tím, že máme záznam a tím, že o té diskuzi, tím, že o tom tématu budeme chtít dál hovořit, a já bych velice rád z řádu měsíce se bavil právě obecně o tom umírání důstojném, včetně paliativní péče, včetně dystanázie, včetně těch dalších věcí, milosrdné lži, věcí, které s tím souvisejí, pokud bude zájem najít nějaký trošku lepší formát, aby třeba pro poslance to bylo časově schůdnější. Děkuji moc, pěkný večer a těším se na nějaký, na vaši podporu, na vaše příspěvky k tomuto tématu. Thank you.